Hezký dobrý den, dovoluji si vás dnes přivítat na Březové v atypickém, krásném a zajímavém domě. Skutečně v nádherném, klidném prostředí ve vesničce Březová, nedaleko Karlových Varů, která čítá 400 obyvatel. Můžeme se podívat na okolí. A pojďme se podívat na dům jako takový. Dům se nachází v ulici Příkrá, která skutečně příkrá je. A má tu obrovskou výhodu, že tady nejezdí žádná auta a za námi stojí pouze několik domů. Dům jako takový prošel kompletní rekonstrukcí, která probíhala od roku 2004, kde se udělalo vrchní patro a střecha. V roce 2008 se dělalo prostřední patro. Do domu můžeme vstoupit z několika míst, jak zde ze spoda, tak i brankou přímo do zahrady. Pozemek, který k domu náleží, má zhruba 1400 metrů a je terasovitý z kamenných teras a dovolím si vás uvést tímto zajímavým a krásným vstupem, kde se vlastně dostáváme do domu přímo do centrální místnosti. K pozemku, nebo k domu, jako takovému, náleží skutečně nějakých 1400 metrů pozemků, čítaje v tyto nádherné kamenné terasy a skály a i velký kus lesa. Začíná nám svítit sluníčko. A možná dneska budeme mít štěstí a uvidíme i duhu, protože mírně poprchává. Střecha domu je nová, na té střeše jsou lehké tašky a jediná věc, která nám v tomto okamžiku skutečně zbývá, je kabát domu z přední strany. Je tady krásně, ticho, klid a opravdu nádherná lokalita. Dobře, pojďme tedy do domu. Takže to je druhý ze vstupů do domu a vcházíme do nádherné velké místnosti, která má zhruba 39 metrů čtverečních.
je spojená s kuchyňským koutem. Krbovými kamny, které jsou napojena na vytápění domu a spolupracují společně s plynovým kotlem v přízemí tohoto domu a náklady na vytápění tohoto domu jsou skutečně velmi nízké. Pojďme se podívat z oken domu. Takže z oken domu je takový výhled. Pojďme k druhému. Jinak respektive v Březové je, jak jsem již říkal, 400 obyvatel. Jsou tady údajně 4 fungující hospůdky. Nepočítaje v to funkční hotely. Je zde k dispozici školka. Škola je na Kolové, prý výborná, a do školy na Kolovou jezdí pro děti autobus. Tak. Zde v tomto patře proběhla kompletní rekonstrukce, včetně podlah, elektřiny v roce 2008. Zde vidíme schodiště do spodní části, kde přicházíme do domu verandičkou, a zde se půjdeme podívat na horní patro, kde proběhla rekonstrukce v roce 2004. V tomto horním patře jsou 3 místnosti, v této chvíli řešené jako ložnice dětí, a zde vidíte důvod, proč se vlastně zvedala střecha, protože se zde udělaly útulné 3 dětské pokoje. To je jeden z nich. Pojďme do druhého. Rozsvítíme si. Vidíte opravdu výhled do zeleně a v pozadí nám navíc protéká říčka Teplá. V tomto patře je ohřev teplé vody zajišťován bojlerem. Podíváme-li se na zahradu, tak vidíme majitele domu s kolegyní. Obvykle nedáváme záběry lidí při prezentaci nemovitosti, nicméně musím ukázat tento nádherný výhled z okna.
A ten žlutý dům nahoře, to jsou další, tuším, předposlední sousedé. Výhled z dalšího pokoje. A pojďme se podívat na koupelnu v tomto patře. Respektive ještě vám alespoň ukážu, jak vypadá spaní. Alespoň v jednom dětském pokoji. Doufám, že se na mě nebude zlobit nikdo, protože Víla Amálka, která tu je, není úplně ustlaná, ale to není podstatné. Důležité je, že je zde skutečně krásné zázemí pro děti. Tak. Rozsvítíme si v koupelně. I koupelna je vybavena oknem a zde vidíte výhled z koupelny a je zde určitě příjemné koupání. No a poslední z místnosti je samozřejmě toaleta. I na toaletě se můžeme podívat z okénka a zde i do tohoto patra, vidíte schůdky, je vchod vlastně z terasovitých zahrad. V tomto okamžiku není používaný protože zde žijí děti a pokud by byly vstupy ze všech pater, tak říkala paní majitelka, že by se nedohledali bod, ale vidíte, že dveře zde jsou. Tak, tady v mezipatře vidíme knihovničku. Prostor je skutečně řešený s maximální důkladností. Byť má dům 105 metrů čtverečních užitné plochy, tak vzhledem k tomu, že zde žije početná rodina, tak skutečně prostor je ošetřen s maximální pečlivostí. A čeká nás poslední přízemí. Kde vidíme vstup z verandy a zde je poslední místnost, ložnice rodičů, respektive kololožnice, protože se zde hodně sportuje a je to jeden z důvodů, proč se v tomto okamžiku dům prodává. Nicméně ložnice disponuje vlastním sprchovým koutem, včetně toalety a navíc přízemí disponuje sklípkem ve skále. Nevím, jestli se nám tam podaří dostat, ale myslím si snad, že ano. Pouze rozsvítíme a
podíváme se na sklípek. Na videu není cítit ten chládek, který odtud vane, ale můžu vám říci, že v okamžiku tohoto sklípku prakticky nepotřebujete lednici, protože tady je stále stabilní, příjemná teplota. Tak, vrátíme se do centrální místnosti a zpět na zahradu. A podíváme se na dům ještě několika pohledy ze zahrady, která je skutečně fantastická. Takže velice příjemné posezení, nádherná příroda. Spousta kvetoucích ovocných stromů a v případě někoho, kdo má rád zahrádky a skalky, tak skutečně zde je prostor mnoha zajímavým projektům. Schodiště na další z teras. A vidíte, že stále stoupáme a teď už se nacházíme vlastně v úrovni patra 3., ale náš pozemek stále pokračuje po kamenných schodech dále nahoru. Tento prostor nad námi stále je součástí pozemku. A dokonce se nám tady vyhřívají i motýly. Zde zahrada dále pokračuje, dokonce nám patří i pozemek vedlejšího domu a zde, kde vidíte skleník, jsou další části pozemku. Pozemek končí někde v lese, součástí tohoto pozemku je tedy i les a skály.
tomto okamžiku vám poděkuji za pozornost a dovolím si doporučit prohlídku této nemovitosti. Václav Pelíšek, Abra Real Karlovy Vary, 605 205 547. Děkuji vám za pozornost a hezký den.